Vážení hosté online veletrhu Veleton, mé jméno je Kurt Hartmann, jsem obchodním ředitelem ve společnosti Biosantech a právě začínám přednášku na téma, jak v roce 2022 nejhospodárněji vytápět, chladit a větrat novostavbu rodinných domů. Ale přednáška nebude jenom o tom, protože ta problematika vlastně se týká dalších věcí. Bude to přednáška vlastně o tom, jak si postavit soběstačný dům a s naprosto minimálníma provozníma nákladama a s maximálním uživatelským komfortem. A protože chceme vám tu přednášku malinko zpestřit, tak jsme pro vás připravili soutěž, která je v hodnotě 50 000 korun na projekt fotovoltaické elektrárny, projekt vzduchotechniky, projekt vytápění a chlazení. Vypočítáme vám průkaz energetické náročnosti u vaší stavby, zoptimalizujeme vám tu stavbu pro čerpání dotace a uděláme energetický předvýpočet pro získání nové zelené úsporám. Takže určitě cena je to zajímavá pro někoho, kdo se chystá stavit rodinný dům. Já doufám, že všichni, kdo jsou teďka na stánku a sledují tady tu přednášku, tak že se vám taková cena bude hodit. My, když jsme před nějakou dobou, už je to skoro půl roku, se přihlašovali na tuhle výstavu, tak jsme vůbec netušili, co se tady v České republice v rámci energetiky bude dít. Takže o to možná zajímavější ta dnešní přednáška, doufám, pro vás bude. Dneska totiž není otázka k zvážení jako dřív, když jste si mohli vybrat, jestli chcete stavět dům energeticky méně soběstačný nebo dráž tu stavbu postavit s nižšími provozními náklady. Dnes vlastně postavení energeticky úsporného domu je naprostá nutnost, protože v energetice za poslední 12 měsíců se změnilo všechno. Nezůstal kámen na kameni. Je to řada lidí zvažuje, jestli vůbec vlastně v této situaci, kdy se všechno zdražuje, zdražují se úrokové sazby u hypoték, zdražují se stavební materiály, zdražují se energie, jestli vůbec začít stavět rodinný domy. Tají se mě na to, co já na to říkám, a já všem vlastně říkám jedno a to samé. Vlastně doba, kdy byly levné energie, skončila. Teď je éra vysoké inflace, vysokých cen a až se to všechno nějakým způsobem sklidní, tak se určitě ty ceny nevrátí do původního cenového nastavení v roce 2020. Já osobně všem radím, kdo má nakoupené pozemky, ještě rychle postavit, protože investice do vlastně novostavby, do vlastního bydlení, ale taková investice, která vlastně bude znamenat, že ten dům bude s takřka nulovými provozními náklady, bude energeticky takřka soběstačný, tak je vlastně ta vůbec nejlepší investice, kterou můžete udělat. Je to mnohem výnosnější a jistější investice, než například investice do nejvýhodnějšího penzijního spoření. Já bych byl rád, kdybyste si z té přednášky odnesli vlastně úvahy o tom, jak začít projektovat novostavbu rodinného domu. Kdy začínáte plánovat? A protože nechci, aby jsem tady hovořil hodinu vlastně monotónně sám, tak jsem si sem přizval dneska svého kolegu, inženýra Tomáše Martínka, což je hlavní energetik v naší společnosti Biosantech. A vlastně my vám prozradíme novinky, které se týkají stavebních řízení a které se týkají dotačních titulů s novým zeleným úsporám. Protože všechno, co děláme, je ladění domu od A do Z, od studie projektu až po vyřízení dotace, až po vlastně realizaci energetických systémů v novostavbách. Proč se Biosantech účastní tohoto veletrhu je jasné, protože nám ročně projde rukama zhruba 500 studií a projektů novostaveb rodinných domů, u kterých optimalizujeme tyto projekty stavebním firmám, vlastně projektantům nebo vám, klientům,
tak, abyste mohli na ty domy získat ty dotační tituly, anebo abyste měli vlastně ty obálky budov zoptimalizované pro nízké provozní náklady potom budoucí té stavby. A nejenom, že technologie, jako je vzduchotechnika, vytápění, chlazení, fotovoltaika navrhujeme, ale zároveň je projektujeme a celý systémový řešení realizujeme na konkrétních stavbách a vyřizujeme dotace. Podívejte se určitě na náš stánek tady na Veletrhu nebo na videa, které máme na YouTube, která jsme na podzim natočili s klientama, s projektantama, se stavebníma firmama, protože tisíc slov, který tady můžu v rámci přednášky říct, tak nenahradí osobní zkušenosti našich klientů. A to jsou všichni zmiňovaní. Doufám, že zjistíte, že se snažíme o to, aby věci, které navrhujeme, měly nějakou logiku a ekonomiku. Ale kdo čeká, že vlastně od nás dostane radu na to, jak postavit dům zadarmo, nebo to, že vlastně budeme investovat, nebo vy budete investovat do technologií, které jsou zadarmo, tak se nedočkáte, nic v životě není zadarmo a já tady ceny, které se toho týkají, nebudu vůbec zastírat, budu vám je naprosto reálně sdělovat. V každém případě, protože tahle ta přednáška bude trošku obecná, tak pokud budete chtít konkrétní informace, posílejte určitě vaše studie nebo projekty domů k nám. Vlastně na stánku najdete e-mailové adresy, určitě na foltinova@biosantec, na mojí kolegyni, která je teď u počítače. Všechny, kdo nám pošlou vaše studie vlastně rodinných domů, projektů, budeme kontaktovat a pohovoříme si konkrétně s vámi o každém vašem projektu. To znamená v nejbližších dnech, protože ten zájem určitě bude velký, tak vám každému zavoláme a s každým probereme, pokud nám studie a projekty pošlete přímo tu vaši konkrétní stavbu, protože každá stavba je jedinečná. Já, protože jsem hovořil relativně dlouho teďka na začátku, tak Tomáši, abychom mohli co nejhospodárněji vytápět, chladit a větrat, tak si nejdříve musíme správně naladit obálku budovy. Co je nutné dnes udělat v domě tak, abychom vlastně splnili energetické požadavky? Tak vlastně už to začíná vlastně nějakým návrhem rodinného domu. Vlastně jsou tam dva nejdůležitější body a to vždycky je obálka budovy, co jsou vlastně sklady konstrukcí, kde máme vlastně technickou normu, která nám určuje, jakou hodnotu součinitel toho prostupu tepla má mít. U novostavby jsou to doporučené hodnoty, u rekonstrukcí, což máme taky dost takových klientů, kteří dělají kompletní rekonstrukce, tak tam stačí i požadované, ale samozřejmě na dotační program jsou určitě potřeba ty doporučené a vyšší. Dokonce bude nová norma a ta vlastně změní to, že žádný vlastně už ani požadovaný nebudou moc být, budou jenom ty doporučený, což jako je docela zásadní u hodně rekonstrukcí. Druhým požadavkem úplně na to, vlastně na tu energetiku, tak samozřejmě jsou technologie do objektu. Už to není tak jednoduchý, jak to bylo dřív, je potřeba si to rozmyslet a nastavit tak, aby jsme splnili ty jednotlivé požadavky na tu neobnovitelnou primární energii. Ono to souvisí. Co se mění v průkazu energetické náročnosti od nového roku? Hlavní a zásadní změnou je náhled na posuzování neobnovitelné primární energie. Koeficienty, které určují výslednou hodnotu, zůstaly stejné. Takže i kdybyste měli průkaz stvořený v roce 2021 nebo i letos 2022, tak ta hodnota neobnovitelné primární energie je v tom průkazu úplně stejná. Ale co se změnilo, tak se změnila jakoby snížení referenční hodnoty, která vlastně určuje, nebo ta hodnota je pro všechny domy stejná, ale to snížení je mnohem razantnější. V roce 2021 jsme měli ještě snížení 25%,
Dneska to začíná na 20, ale dokonce se to dosahuje až 60% snížení. Takže což je obrovský skok, který musíme potom v rámci technologií nějakým způsobem dotovat. V praxi to znamená, že už vám nestačí mít pro stavební povolení například elektrický kotel s krbovou vložkou, což se používalo velice často, nebo plynový kondenzační kotel. To minimum, vlastně, který musíte mít minimálně tepelné čerpadlo, vzduch, voda, které slouží k vytápění domu a ohřevu teplé užitkové vody. Ostatním technologiím musíte doplnit minimálně vzduchotechniku nebo spíše fotovoltaickou elektrárnu. Takže vlastně to znamená, že obálka budovy, to, z čeho klienti staví stavby, tak vlastně zůstává zatím pro stavební řízení nezměněné, ale to, ta zásadní změna je v primární obnovitelné energii, to znamená v technologiích a v úsporách v rámci technologií, které dostávají vlastně ty stavby do úplně jiné, řekl bych, galaxie, protože ty domy musí splňovat mnohem víc požadavků na vlastně úspornou energii, když to řeknu jednoduše. Ano, ta válka opravdu domů se nemění, je stále stejná, ale my vlastně legislativa míří právě na tyhle ty úsporné technologie, které vlastně i ve výsledku vám bude šetřit v rodinném domě nemalé peníze. Takže pro stavební povolení, co je pro tebe nejvhodnější řešení z hlediska technologií? To takhle nejde říct. Každý dům je jedinečný, každý klient má různé vlastní přání, finanční možnosti, velikost technické místnosti, celkovou teplnou ztrátu objektu a tak dalších spoustu vlivů, které samozřejmě ten vlastní návrh technologie vlastně mění. Ale my jsme tady od toho právě, abychom vám poradili pomocí optimalizace vašeho projektu, kdy cílíme na efektivnost a návratnost jednotlivých systémů vybraných. Když odbočíme od stavebního řízení a stavebních povolení, tak vlastně druhá změna, která proběhla na podzim, jsou změny v programu Nová zelená úsporám, která se týká nejenom novostaveb rodinných domů, ale my dneska máme přednášku o novostavbách rodinného domu. Tak v čem se vlastně změnily ty zásadní podmínky v dotačních titulech? Tak zde jako dobrá zpráva, zvýšily se vlastně dotační částky, vždycky to o 50 tisíc, takže nyní je to 200 tisíc základ, 350 tisíc je pasiv, se jmenuje ta oblast, a 500 tisíc je pasiv plus, s tím, že dalších 35 tisíc je na projekt. Ale samozřejmě přináší to další úskalí, protože samozřejmě se navazuje právě, jak jsem říkal, na tu novou vyhlášku v roce 2022, tak se zpřísnily požadavky na neobnovitelnou primární energii i vlastně v podmínkách dotace, takže v tomhle si musí vždycky každý projektant nebo energetik si musí tohleto opravdu pohlídat. Pak je tu nově dotace na fotovoltaickou elektrárnu, kde je možné čerpat až 200 tisíc, ale pozor, nesmí se fotovoltaická elektrárna objevit v projektové dokumentaci pro stavební řízení a v průkazu energetické náročnosti budovy při novostavbě. Je totiž možné žádat až po 2 letech po kolaudaci. S tím, že aby je to dobré vědět, tak při návrhu, abyste měli představu, tak dům rodinný by měl mít maximální energetickou vztažnou plochu 350 metrů čtverečních, což znamená, dá se říct, buď zastavěná plocha do 350 metrů čtverečních, nebo když bude dvoupodlažní dům, tak o 2 patrech po 175. S tím, že je tam definice, to je jenom pro zajímavost, tak vlastně rodinný dům může mít 1 podzemní podlaží, 2 nadzemní a podkroví. Když by tam bylo už 3. nadzemní podlaží, což jakoby třeba s plochou střechou, tak už to nelze. Takže pozor na to, když budete projektovat vlastně fotovoltaiku, budete s ní počítat průkazu energetické náročnosti budovy, tak můžete žádat jenom o dotace základ, pasiv a pasiv plus. Nejde žádat o
dotaci samostatně na fotovoltaickou elektrárnu. Musí ty technologie vlastně splnit parametry tak, aby ta fotovoltaická elektrárna tam nemusela být přiřazena a teprve po dvou letech po kolaudaci můžete žádat samostatně o dotaci na fotovoltaickou elektrárnu. Je to z mého pohledu trošku nevhodné, protože, ale o tom se budem bavit dál, o výhodách a nevýhodách jednotlivých systémů v novostavbě rodinných domů. Jaké přibližné skladby se musí použít u novostavby pro možnost čerpání dotace? Aby jsme nemluvili úplně obecně, ale aby lidi měli vlastně představu, kolik zateplení, jaký parametry musí splňovat v oborové konstrukci, jaké okén, jaké podlah, jaké stropů, protože k nám chodí projekty, které a všichni, kdo staví rodinný domy, tak mají úplně fantastické oborové konstrukce, všichni se chlubí, jakou cihlu, s jakým zateplením vlastně do té stavby používají. Chlubí se okny, jaké používají, všichni dneska používají v podstatě trojskla. Já jsem už roky neviděl jako stavbu, která by takovouhle konstrukci neměla. Ale myslím si, že už nedocenují to, že je potřeba i přemýšlet o té podlaze, o tom stropu. Jak ty to vidíš? Určitě tam jsou v tomhle tomu nějaké úskalí. Samozřejmě, jak říkáš, trojskla okna dneska je vlastně samozřejmost, ale málo kdo ví, že ta instalace není jenom o tom rámu, sklu, ale je potřeba mít dobře vyřešenou i připojovací spáru, kde je potřeba využití interiérových a exteriérových pásek, tak, aby jsme docílili správný vzduchotěsnosti domu. Ale samozřejmě ta podlaha, to je ještě takový trošku nešvar projektantů, stále se je taková zažitá tradice, že se bavíme třeba občas do 10 cm. V dnešní době i tak vlastně nějaký ten návrh kolem toho pasivu, tak se bavíme u bungalovu 20 cm, 24, 26, není problém vůbec do takovýchto konstrukcí, do takovouhle tloušťku. S tím, že strop například u bungalovu, kde máte přírodový vazník, tak půl metru minerální izolace, taky tam je samozřejmost. Jo, s tím, že když budete řešit studii, třeba jak se říká na papíře, tak si představte, že obvodová konstrukce určitě počítat s tím půlmetrovým zateplením nebo půlmetrovou celkovou skladbou, s tím, že buď si vybudete jednovrstvé zdivo, nějakou keramickou tvárnici s plněnou izolací, anebo samozřejmě nějaký standardní tvárnici, jakoukoliv s tloušťkou kolem těch 25 cm, tak počítat, že dalších 25, 26 cm izolace ještě bude jako kontaktní zateplení. Máme vlastně všechno se to odvíjí, my rádi to řešíme už od studie s vámi, proto když už tu studii máte, tak my nám ji zašlete a my řešíme optimalizaci, my vám řekneme, jaký přibližně ty skladby by měly být a vy budete mít představu, co to vlastně pro třeba to řešení přes dotace to obnáší. To je vlastně pro vás úplně fantastická služba, protože vy od začátku víte, jestli se vám vůbec ta dotace vyplatí nebo ne, jestli ty více náklady na zateplení obálky by nebyly přehnaně vysoké. Protože my se snažíme, aby jsme vám zbytečně nezdražovali stavbu, ale je pravda, že ten standard v těch materiálech a v používaných materiálech na stavbách roste a je to jenom o logice toho projektu. Prostě když máte v oborové konstrukci skvělou cihlu se skvělýma parametrama, tak nemůžete dát do podlahy, nebo můžete, ale určitě není vhodné tam dát 10 cm vlastně polystyrenu, což není skoro ani dneska normová hodnota pro zateplení podlahy. Takže samozřejmě v rámci nastavování skladeb vlastně té konstrukce my vám řekneme parametry, vy to vidíte, můžete si spočítat vlastně ty více náklady a my vám zároveň k tomu sdělíme vlastně i ceny vlastně technologií tak, abyste mohli ten dotační titul načerpat. To si myslím, že je úplně fantastická služba a
využívají jak stavební firmy, tak projektanti, tak lidi, kteří se to dozvěděli a dozvědí, a o to jsme tady, aby jsme vám to i řekli. Jenom abyste věděli, my tohle říkáme z toho důvodu, protože míříme dál a ty otázky potom do sebe budou jakoby zapadat a pochopíte, doufám, celou tu problematiku. Jaká je, Tomáši, dnes nejčastější tepelná ztráta vlastně u staveb, které vlastně ladíme pro ten dotační titul? U bungalovů do 150 metrů čtverečných, po případě u patrových staveb do 250 metrů čtverečných, vlastně které, ty stavby, které nám projdou rukama, jakou mají tepelnou ztrátu ve finále? Je to taková poučka pro vás. Dá se říct, že co metr čtverečný, tak nějakých 20 W, takže když si bereme, tak třeba ten 150 metrový bungalov má přibližně 3 kW. Samozřejmě je to potom podle nastavení i toho dotačního titulu a těch zateplení, takže se bavíme, že tyhle ty domečky obě kategorie prostě mají od 2 kW do 5 kW. To znamená, že takový dům dnes vytopíte při minus 15 stupních Celsia klidně fénem na vlasy. V tomhle tomu už musíme zase na jednu stranu pochválit projektanty a stavební firmy, protože už to děláme několik let a velmi se jakoby, ta kvalita projektů zlepšila. Ty izolanty opravdu už projektanti moc dobře vědí, co je potřeba. Takže předtím, když nám přišlo zhruba 5 projektů ze 100, na kterým bylo patrné, že projektant a klient přemýšlel, jak dům udělat, tak aby se choval energeticky šetrně. Ještě v první polovině roku 2021 to bylo kolem 50-60% případů, a od podzima teďka vlastně nám přijde, že to logicky zajímá úplně každého a že už to vlastně už se to řeší přímo v těch studiích a je to jenom dobře. Vlastně jaký jsou potom u takových staveb náklady na vytápění? U takových samozřejmě zase je to všechno trochu obměněný orientací stavby s tepelnou ztrátou, ale zhruba se budeme bavit, že tak vlastně na vytápění je to nějakých 2,5 až 3,5 MW za rok a na ohřev vody samozřejmě podle počtu obyvatel, ale počítat nějakých vlastně i se ztrátama zásobníků a tak dál, 3,5 až 4 MW za rok. To je vlastně úžasná hodnota, protože vlastně celková roční spotřeba takového domu se tak bude pohybovat někde kolem 8 MW hodin za rok. To znamená, že bez problémů dokáže zazásobovat takovýhle dům elektrikou vlastně jakákoliv fotovoltaická elektrárna od 8 kW výš. Ano, přesně tak. Je to potom na konkrétním návrhu. Kurte, co tedy vlastně firma Biosantec za technologie pro tyto domy nabízí? Vlastně my, když jsme vznikli před nějakýma 7-8 lety, tak jsme montovali velké fotovoltaické parky a začali jsme vyvíjet komplexní řešení pro novostavby rodinných domů, protože se nám ta technologie líbila a říkali jsme si, že je škoda vlastně to nevyužít na rodinných domech. Potom jsme začali s různýma výrobcema tady v České republice komunikovat na bázi propojení různých systémů, jako jsou rekuperace, tepelný čerpadla, a začali jsme vlastně vyvíjet systémy pro novostavby rodinných domů, které jsou právě v tom pasivním standardu. Tenkrát těch pasivních domů bylo naprosté minimum, takže jsme začali ty domy optimalizovat tak, aby v podstatě jsme měli klienty pro to, aby jsme do nich mohli dodávat ty technologie. Takže jsme vyvinuli systémy, jako jsou Biosantec Home, který určitě uvidíte na videu na našem stánku, nebo Biosantec Max, kde používáme čerpadla vzduch voda, nebo Biosantec Smart, jejíž na tomto produktu spolupracujeme s Jablotronem. Dá se obecně říct, že každý ten systém je vhodný pro nějakou jinou nemovitost, protože každá nemovitost, jak už říkal kolega, je jinak orientovaná, jsou tam jiné velikosti technických místností, je jinak prosklená. Takže třeba systém Smart je vhodný pro domy s tepelnou ztrátou do 2,5 kW, systém Home do 5 kW a systém Max nad 5 kW.
ale uvědomte si opravdu, že každý dům je jiný, takže ne vždycky je systém max hodný jenom do domu nad 5 kW, ale když tam je třeba vnitřní bazén nebo je tam malá technická místnost, tak samozřejmě je to vhodná technologie i pro domy s menší tepelnou ztrátou. Samozřejmě každý dům je taky jinak designovaný. Je to větší problematika, proto my jsme rádi za to, když nám klienti posílají studie a vlastně všechno, všechny rozvody, všechny řešení vlastně řešíme od začátku, tak aby se potom nemuseli ty projekty zbytečně předělávat nebo upravovat jak pro dotační titul, tak vlastně z toho technického hlediska. Rádi vám poradíme, hodně se s vámi o tom budeme bavit, aby jsme pochopili vaše myšlení, a protože to je taky důležitý, jak myšlení projektanta, spolupráce projektanta, klienta a vlastně nás jako i realizační firmy a firmy, která zná a umí zpracovávat energetiku v domech. Tak vlastně my jsme udělali takový oslý můstek a dostáváme se přímo k technologiím. Začneme si vzhledem k aktuální vlastně změně v cenách energií. Budeme se věnovat teďka fotovoltaické elektrárně. I v téhle oblasti nastal v průběhu posledního roku obrovský progres. Ještě před rokem vlastně jsme doporučovali klientům levné jednofázové elektrárny, které nevyráběly nebo vyráběly přebytky, ale velmi malé do sítě, vlastně byly koncipovány tak, aby vytvářely co nejméně přebytků, protože distributoři energií za ty přebytky nic klientům vlastně neplatili, ale to už neplatí. Vlastně do výše spotřeby se ty fotovoltaiky dneska dimenzují úplně jinak a vlastně celá ta problematika se změnila. Vlastně já bych jenom chtěl vlastně k tomu ty fotovoltaice říct základní věc, vlastně třeba je to vlastně, co je potřeba na ten průkaz. Dneska, protože jak jsme říkal na začátku, je tam problém vlastně od začátku roku s tou neobnovitelnou primární energií, tak vlastně na to cílej všichni právě, aby jsme to docílili, tak jakoby fotovoltaiku instalaci. Ale jak jsem říkal, pozor na to, když tam ta fotovoltaika bude, tak pak můžete přijít o dotace. Ale samozřejmě při tom návrhu dneska už v rámci té studie je dobrý mít jasně naplánováno a mělo by to být už i v tom návrhu standardem od projektanta umístit elektrárnu na optimální světovou stranu a na optimální nějaký sklon. Takže vždy orientovat střechy nejlépe k jižní straně. Sklon samozřejmě panelů je účinný od zhruba nějakých 10 stupňů a výš. Možná jste dnes odpůrcem fotovoltaiky, ale nezapomeňte, že technologie jdou dopředu a podpora pro tu instalaci od státu dotačně bude skoro až do roku 2030. Takže opravdu času je tam ještě spoustu, takže když ne teď, tak budoucnu, ale opravdu připravit si na to tu stavbu. Projektant i klient by měli najít ideálně prostor pro umístění přibližně 22 panelů, což je asi 10 kW elektrárna. To je vlastně elektrárna, která je považována za mikrozdroj a není na ní třeba potřeba schválení energetického regulačního úřadu. Kurte, jak se vlastně dimenzuje fotovoltaika? Vlastně u novostavby, protože se bavíme stále o novostavbách nejčastěji, tak vlastně na odhadovanou spotřebu energie. To znamená, my víme, kolik kilowatt potřebujeme pro vytápění, víme, kolik potřebujeme pro ohřev teplé užitkové vody. A vlastně na tom příkladu, kdy máme odladěné stavby od 2 do 5 kilowatt, tak vlastně nám vycházela, když jsme se bavili o té spotřebě, potřeba energie vlastně pro takový dům někde mezi 8-10 megawattama ročně. To znamená, vlastně v takové výši by měla být ta fotovoltaická elektrárna, tak aby vlastně třeba i ČES vám vykoupil přebytky a vlastně vy mu je za plnou hodnotu
prodáte za cenu silové energie. Takže vlastně dneska se vám vyplatí nadimenzovat mezi 8-10 kW a fotovoltaickou elektrárnu. Druhý limit samozřejmě, nejenom ta spotřeba je limitem, ale druhý limit je velikost právě a orientace té střechy. To je základní bod. Berte to tak, že každý z těch fotovoltaických panelů má dneska nějakých 2 metry na 1 metr i o trochu víc a vlastně my potřebujeme je vyskládat na ty střechy. Takže to je, co se týká tohle. My, jaké nabízíme vlastně fotovoltaické elektrárny, tak nejčastější vlastně z těch instalací, které dneska děláme, tak jsou třífázové hybridní elektrárny s baterkama i bez baterií, protože se zbavíme o novostavbách vlastně rodinných domů, kde není čistě dotace na fotovoltaickou elektrárnu v prvních dvou letech od kolaudace, tak tam, pokud děláme fotovoltaické elektrárny, tak na ní žádná další dotace než základ pasiv a pasiv plus není. Takže ta nejčastější elektrárna je od 6,5 právě do 10 kW instalovaného výkonu a baterie dneska určitě doporučujeme, pokud jsou na to dotace. Pokud ty dotace nejsou a nečerpáme vlastně třeba z technologií na pasiv plus, kde je 500 000 dotace, tak ta baterie se vám úplně za životnosti pravděpodobně nevrátí. Ale zas nechceme to klientům rozmlouvat, kdo má zájem si baterie pořídit, určitě rádi instalujeme, ale je potřeba si říct i plusy a minusy. Umíte taky dělat wallbox, vlastně, co říkáte elektromobilu? No, nás elektromobily baví, ale baví nás jenom jakoby v rámci vlastních fotovoltaických elektráren. Máme k ním kladný vztah v momentě, kdy si vyrobíme energii a tu jsme schopni umístit do toho elektroauta. My to testujeme tady na firmě, řešíme spousty věcí. Určitě nás hlavně bude zajímat doba, kdy přijdou elektromobily a už jsou na trhu dneska. To, o tom, co my jsme se bavili před rokem, před dvěma, vlastně, že v budoucnu budou umět elektroauta i vybíjet reverzně vlastně baterie do rodinných domů zpátky, tak dneska už ta doba tady je, už jsou takový auta tady na trhu a určitě nás to propojení elektromobility s domem velmi zajímá a velmi nás baví. Takže samozřejmě každý, kdo má fotovoltaickou elektrárnu, už by měl si nainstalovat minimálně přípravu pro umístění wallboxu, aby si mohl dobíjet budoucno elektroauto nebo plug-in hybrid. Já nejsem příznivec nebo zastánce nějakých technologií, nedej bože nějakého Green Dealu. V každém případě, ale ta doba určitě taková je, bude a je zbytečný za 5 let překopávat barák kvůli tomu, že jsme zapomněli natáhnout jeden drát nebo pár drátů pro dobíjecí stanici na elektroauta. Jaká je vlastně životnost fotovoltaiky a vlastně i návratnost v dnešní době? Já jsem říkal, že vlastně my jsme začali dělat velký fotovoltaický parky a my fotovoltaiku milujeme právě z toho pohledu, že ta poruchovost těchto zařízení je naprosto minimální. Ta životnost fotovoltaiky je určitě 30 let. S tím, že se uvádělo, že degradace vlastně výkonu je někde kolem 20% po 25 letech provozu. My, co zatím máme zkušenosti s fotovoltaikou, tak ta degradace je výrazně nižší. Takže fotovoltaiku určitě doporučuji. Ta návratnost dotací se pohybuje kolem 5 až 8 let, což je úplně fantastická hodnota. A je to jak pro novostavby, tak pro stávající domy. U těch stávajících domů ta návratnost je dokonce nižší, když počítám stávající ceny výkupní silové energie. A ta se bude pohybovat dneska někde kolem 5 korun za kilowattu. V listopadu byla 4 koruny 10, mám takové tušení, v prosinci přes 7 korun a pravděpodobně ještě víc poroste. Takže těch 5 korun je docela ještě úsměvná hodnota, cena silové energie bude hodně vysoká. A jestli sledujete klienty Bohemia Energy, tak věřte, že
to zvyšování energie se dotkne naprosto všech po konci fixace jejich smluv, které mají s jakýmkoliv distributorem. Takže úspora, to je vlastně základ vlastně stavebnictví v budoucích 2, 3, 4 letech. Dostáváme se k rekuperaci. Jak je to s nuceným větráním, s rekuperací tepla? Opravdu se vyplatí rekuperace? Musí být v novostavbách vlastně rekuperace s ohledem na průkaz energetické náročnosti budovy? Tak samozřejmě nucené větrání s rekuperací tepla je určitě do rodinného domu skvělá věc. Mám vlastně osobní zkušenost, ale v rámci výpočtu je to vlastně určitě úspora 20% ze ztráty, celkové ztráty objektu. Jo, takže to není to málo. S tím, že samozřejmě účinnost ještě stoupá vlastně se vzduchotěsností objektu, že čím vzduch je větší vzduchotěsnost, tak tím větší účinnost té rekuperace je. To pak se zjišťuje Blaondor testem, což je jakoby další jedna z věcí, která se řeší v rámci nový zelený úsporám. Dnes je právě problém, kdo vlastně domy, které nemají rekuperaci, tak vlastně musí větrat okny, ale aby zase ušetřili trochu té energie, tak větrají málo a mají problém s vysokou vlhkostí vzduchu v interiéru, pádem plísně a tak další problémy. Tento problém u nuceného větrání z rekuperací tepla určitě nenajdete. Když si ale postavíte dům podle nových standardů, takzvaně vlastně hermeticky uzavřený, tak pokud chcete žít v takovém domě ve zdravém prostředí, tak to bez rekuperace vlastně ani nejde. Požadavek vlastně v průkazu na nucené větrání není, ale v referenční budově, se kterým se váš dům bude srovnávat v rámci toho průkazu, tak tam vlastně v té referenčním objektu ta rekuperace je. Takže ve výsledku, když s ní nebudete uvažovat, tak vlastně průkaz bude určitě vycházet hůře, než vlastně s rekuperací. Tak, co všechno by mělo z našeho pohledu ještě rekuperace vzduchotechnika umět? Já jenom ještě bych to doplnil o to, že vlastně ta vzduchotechnika rekuperace je tam proto, že vy vlastně máte postavený dům, který splňuje určitý standardy. Vy jste investovali hromadu peněz do zateplení toho objektu, vy jste investovali hromadu peněz do oken a do jejich vlastně parametrů. A potom, když si tam nedáte tu rekuperaci a budete větrat okny, tak vlastně ten důvod, proč jste zateplovali, tak vlastně vyhodíte tím oknem ven. Takže v podstatě, jestli chcete opravdu žít ekonomicky, úsporně a ve zdravém prostředí, tak to nucené větrání v novostavbě, která má tepelnou ztrátu 2 až 5 kW, tak beru jako skoro životní nutnost. Je to z mýho pohledu i to nejpodstatnější, co v tom domě potřebujete. Co se týká toho, co vlastně by měla ještě dál umět ta rekuperace, tak samozřejmě dneska ty rekuperace nerekuperují jenom teplo, ale i vlhkost. Umí vám udržet vlastně stabilní vlhkost uvnitř domu někde kolem 50%, což je skvělý a umí to jak v létě, tak v zimě. V zimě starý typy rekuperací s deskovými výměníky, tak v podstatě vám byli schopni tu stavbu přesušit, bylo tam velmi nepříjemné žití, protože vám vysychaly sliznice. Dneska tohle to právě už u novějších rekuperací neplatí. Měli by vlastně dál i správně reagovat na CO2. Ideálně v té stavbě je potřeba CO2 měřit a tou vzduchotechnikou prostě udržovat to prostředí v domě na stabilní úrovni. Zároveň rozvody vzduchotechniky je fajn, když z našeho pohledu jsou dobře regulovaný. To znamená, dneska jsou technologicky udělané ty rozvody tak, že se dají samostatně regulovat pro každou místnost. To znamená, vedou se hvězdicové rozvody a každý ten rozvod má vlastní regulační klapky a
A to je vlastně další plus, že si vlastně umíte to prostředí v každé místnosti vlastně nastavit, jak potřebujete. Zároveň vlastně jste schopný dneska tou vzduchotechnikou nejenom provětrávat tu stavbu, ale zároveň tam přenášet i energii, topit, chladit, což je úžasný. Některé typy systémů, jako je třeba náš Biosantech Home, umí vnitřní cirkulaci vzduchu. To znamená, že jsme schopní v nějakém čase přenést energii z jedné místnosti do druhé. Když se vám opře slunce do skleněných ploch velkých v obývacím pokoji, začne se ta místnost automaticky přehřívat, ale na severní části domu je místnost, kde je potřeba topit, tak prostě nemusíte spouštět hnedka jednotky, můžete vlastně přenést energii z toho obývacího pokoje. Samozřejmě ta vzduchotechnika na tohle to není tak jakoby rychlá, ale určitě tu energii v rámci hodin je schopná vlastně v tom domě přenést. Takže my, co vlastně děláme, tak systémy Biosantec vlastně do nějaký tepelné ztráty 5 kW fungují tak, jako že ta vzduchotechnika je hlavním zdrojem vytápění. My s tím jsme schopni dokonale topit, skvěle chladit a vlastně udržet stabilní prostředí v tom domě. A to je vlastně častý dotaz, Tomáši. Já se s tím setkávám pravidelně. Opravdu je systém vzduch schopný vytopit dům? Tak samozřejmě ano, a to vlastně v dnešní době, kdy opravdu ta ztráta tepelná objektu je tak malá, vlastně ty konstrukce jsou tak zatepleny, že ty objekty, jak jsme se zmiňovali, že mají vlastně tepelnou ztrátu do 5 kW, tak vlastně není problém. Moderní kanálové jednotky, tepelní čerpadla vzduch, mají výkon na 7 kW topnej a ještě 6 kW chladící výkon. Takže dokážou jak vytopit, tak vychladit kompletně objekt bez dalších, dá se říct, bivalencí. Vlastně například u systému Biosantec Home používáme tuto kanálovou jednotku a zvládneme vytopit i vychladit tu dům bez problémů. Je tam dostatečný velký topný chladící výkon. A máme totiž rozvody vzduchotechniky zaizolované, vedeme tam veškeré teplo a využíváme díky velký objem vzduchu, tak aby jsme to teplo přenesli. A proto musíme mít ty průměry větší, než je běžné. U tohoto systému je většinou instalovaný záložní zdroj energie, a to většinou v malé ploše domu, například elektrické rohože nebo folie, a to například v koupelni, kde nefoukáme teplý vzduch, tam opravdu jenom otahujeme odpadní vzduch, takže tam potřebujeme dohřát vzduch aspoň na nějaký tu optimální 24 stupňů. Kdyby náhodou při minus 25 stupních čerpadlo vypadlo, nikdo v domě neumrzne, protože máme ty domy většinou mají tak dobrou tepelnou akumulaci, že ta tepelná pohoda tam je ještě další dny dál. A zároveň se sepne vlastně ten záložní zdroj energie, takže nikdo neumrzne. Když chce někdo velké teplo od nohou, což v pasivním domě takřka nejde technicky dokázat, tak vlastně není problém tam to teplo získat. V čem je vlastně vzduch tepelný čerpadlo lepší než čerpadlo vzduch voda? Vlastně my pracujeme v tomhle případě se vzduchem. Tohleto médium je samozřejmě rychlejší na reakci, protože v moderních pasivních nebo téměř pasivních domech je optimální vše řešit vzduchem. Takový systém máte čerstvý vzduch upravený na požadovanou teplotu, nejlépe v jednotlivých místnostech. Systém reaguje na opravdu třeba svit sluneční, kdy zasvítí do slunce do oken, čidla teplotní to hned zaznamenají a přestane to, zavřou se klapky a přestane to topit. To se vám u média teplovodního nestane, tam vám to prostě topí dalších několik hodin a místnosti se zbytečně přehřívají. Vlastně čerpadla vzduch voda, ale my nezatracujeme, je máme rádi, ale u domů, kde to dává nějakou logiku a smysl, a to je většinou tam, kde je větší tepelná ztráta,
u větších domů, u domů, kde chybí technická místnost, nebo v podstatě tam, kde jsou právě už zmiňované vnitřní bazény. Takže tam určitě využíváme. A já, protože za chvilinku budeme končit, tak vlastně bych rád vylosoval některého z výherců, jednoho z výherců, který od nás dostane, si myslím, velmi krásnou cenu. A doufám, že si ji velmi užije. Takže já zahájím losování. Takže vylosován byl František Krejčí. Čekáme na potvrzení výhry ze strany výherce. Pokud nepotvrdí, můžeme losování opakovat. Budeme čekat nějakou 1 minutu 44 sekund a mezi tím si můžeme říct ještě něco, třeba čerpadla vzduch voda. My je jakoby v rámci Biosanteku přímo neinstalujeme, protože to není to, co děláme každý den, vlastně můžeme používat jakýkoliv tepelný čerpadla vzduchu voda, nebo jaký s tím máme určitě zkušenosti. Určitě můžeme jakýkoliv, samozřejmě je dobré se pohlídat, samozřejmě účinnost těch tepelných čerpadel, takže to je jediné, ale jinak ten systém může být jakýkoliv. Samozřejmě další hledisko je hluk, tam je obrovský rozsah těch jednotlivých tepelných čerpadel. My spolupracujeme jak třeba tady se společností VT nebo se společností LG nebo Fujitsu, takže i s tepelnýma čerpadlama vzduch, voda máme velké zkušenosti. Takže potvrzený výherce František Krejčí, velmi gratuluju, doufám, že využijete tu cenu, že budete stavět rodinný domeček, protože to je opravdu cena, která má svoji hodnotu. My tady máme ještě celou řadu dotazů, takže protože máme tady nějakých posledních 10 minut, tak se budeme věnovat těm dotazům a já je budu některé číst nebo na přeskáčku budeme číst a protože jsem říkal, že nic nebudeme skrývat. Tady je první dotaz vlastně na cenu těch jednotlivých systémů, což si myslím, že je pro vás velmi podstatná informace. Takže obecně, fotovoltaická elektrárna, třífázová, hybridní, asymetrická, s bateriema plus minus 8 kW, určitě počítejte 500 000 a výš, pokud je tam baterie 10 kW a výš, tak prostě ta hodnota těch fotovoltaik dneska při aktuálních cenách je. Ty ceny se hodně vyvíjí, velmi dramaticky. Meziměsíčně tam došlo ke zdražení všech komponent, které si umíte představit, takže pokud zvažujete fotovoltaickou elektrárnu i nastávající domy, tak určitě neodkládat. Je fajn si to připravit, protože než vám to firma nainstaluje, tak to určitě 4 měsíce bude trvat, 3-4 měsíce, než vyřídíme, než si to necháme schválit od ČEZu nebo jiného distributora, než vyprojektujeme projektovou dokumentaci, než si necháme schválit dotační tituly, tak to není ze dne na den. Takže co se týká fotovoltaiky, co se týká vlastně vzduchotechniky, tak počítejte, že ty ceny se pohybují někde mezi 150 a 200 tisíci, beru i z cenu práce a instalace. Takže abyste měli představu, kolik taková technologie stojí. Co se týká vytápění, tak tam je to různé. My tím, že vlastně dodáváme celé systémy, tak počítejte, že vlastně cena nejlevnějšího systému pro novostavbu rodinného domu se bude pohybovat někde nad 500 000 korun a bude končit někde právě na 1 000 000 korun s fotovoltaikou 10 kW, 10 kW úložištěm a vlastně řízením celého domu, protože my jsme samozřejmě nemluvili o řízení, protože to je jedna z nejdražších položek vlastně takovýchto systémů v novostavbách rodinných domů. Ale díky tomu vlastně máte zoptimalizovaný celý dům, ty technologie umí spolu komunikovat, umí vlastně optimalizovat navzájem své výkony a díky tomu vlastně máme naprosto minimální hodnoty na vytápění, na chlazení, takřka úplně nulové.
Takže když máte roční spotřebu 8-10 MW, máte k tomu velkou elektrárnu, tak v podstatě platíte pouze distribuční poplatky a skoro nic víc. A to je úžasný. Umíte nabídnout optimalizaci nového rodinného domu stopnými rohožemi? To já možná na to odpovím, protože my nemáme rádi primárně jakoby v úvozovkách přímotopy. Jo? Ono totiž, když máte velkou fotovoltaickou elektrárnu, tak ona vyrábí, ale v zimě nevyrábí. Jo, vyrábí velmi málo a vlastně vy potřebujete topit v zimě. Takže ten hlavní zdroj vytápění z našeho pohledu by neměl být těma topnýma rohožema, protože ta roční spotřeba potom toho domu je úplně jiná, než o kterých jsme se bavili. Je to řádově výš a samozřejmě potom ty provozní náklady budou enormní, když budete mít velkou fotovoltaiku. Já si myslím, že je dobrý si stlačit ty provozní náklady toho domu celkově pod těch 10 MW a to stopnýma rohožema málo kdy uděláte. To byste musel opravdu topit třeba v krbu non-stop celou zimu, pak možná ano. Ale my v rámci těch našich systémových řešení topní rohože určitě nezatracujeme, protože to máme jako záložní zdroj energie. Ceny údržby, výměna filtrů, odhadovaná životnost technologie. Tak to, že vlastně používáme většinou čerpadla vzduch-vzduch, znamená pro vás jako relativně pozitivní zprávu, protože ty čerpadla, které používáme, jsou konstrukčně jednodušší a mají o něco delší životnost než čerpadla vzduch-voda, protože čerpadla vzduch-voda, slyšel jsem milion názorů, proč je nepoužívat. Myslím si, že ty názory jsou dané historickou zkušeností a ta historická zkušenost proběhla třeba 10 let zpátky, 15 let zpátky, ale uvědomte si, že v té technice došlo k obrovským pokrokům a jsou jiný typy čerpadel, jiný typy chladiv, takže jsou tam obrovské změny. Takže údržba a výměna filtrů stojí zhruba 3000 korun ročně, včetně výměny filtrů, taková údržba takového systému. To je dotaz na tebe. Nebudeme mít rekuperaci, takže na dotace nedosáhnu. Má ekonomický smysl FV nebo solární panely na střechu? Tak první, pokud není rekuperace, tak opravdu na dotace není možno dosáhnout. A ekonomický smysl fotovoltaika nebo solární panely, to je zase myšleno, dá se říct, buď termické nebo fotovoltaické. Ono je totiž, to je na zvážení podle toho systému. Jestli půjdete do vodního systému, tak samozřejmě ta termika má svoje místo, ale pozor na to, samozřejmě zase v zimních měsících to nefunguje, takže je to na zvážení, ale zase jako fotovoltaika zase 3/4 roku, ano. Je to spíš o návrhu přímo toho konkrétního systému. Jak moc je chytré ovládání domů na připojení k internetu? Lze provozovat offline? Systém Home lze provozovat bez problému offline. Na druhou stranu, pokud chcete spravovat ten systém třeba dálkově, aby jsme odečítali, protože my tam odečítáme pouze třeba teploty v místnostech, tak je dobré být online, protože my jsme schopni vám zjistit třeba chybu v tom systému dřív, než se vám projeví vůbec na tom domě. Takže když budete chtít třeba pomoct s nastavením toho domu, tak určitě je dobré být připojený, ale když dojde k výpadku elektriky a výpadku vlastně routeru, tak normálně dům funguje dál. Když měl někdo na energetickém štítku A, ale dostal ho před 8 lety, tak dneska by taky dostal A. Určitě ne, ty podmínky se hodně změnily. To, co jsem říkal já předtím, tak to bylo opravdu jenom rok 2020 a 2020, teda 2021 a 2022. Jinak samozřejmě to se dostáváme úplně i do jiných písmenek, do jiných kategorií. Lze fotovoltaickou dotaci získat i na rekreační objekt? Nelze rekreační objekt jde pouze na oblast A, na to na zateplení. Tohle je možná taky na tebe.
Vnitřní versus vnější zateplení. Tak v tom je takový, jako, samozřejmě je to spíš taková jako diskuze, ale z mýho pohledu určitě, když využijete vnitřní zateplení, tak ztratíte možnost akumulace do konstrukcí a tím pádem vlastně to prostředí rychleji vlastně ztrácí teplotu. Prostě ta pohoda tam není taková. Z mýho pohledu je to vlastně jako, když máte dřevostavbu s difuzně uzavřenou konstrukcí. Jo, neumí to naakumulovat teplo, kromě podlah a vnitřních stěn. Jo. Takže to je všechno. Ale my to nikomu nevyvracíme. My obecně nikomu nevyvracíme vlastně projekty. My se snažíme optimalizovat ty obálky tak, aby nám vyšly v rámci průkazu energetické náročnosti budov. Neměníme charakter domů. Jenom vždycky upozorníme, že třeba technologie se nevejde do technické místnosti a je potřeba změny, nebo je potřeba přidat tamhle 2 cm zateplení, tamhle 4 cm, aby vám vyšel dotační titul. Je možná dotace i na slaměný nebo konopný dům. Máme zkušenost s jedním slaměným domem. Pánovi teda to sláma uhnila, ale dokonce jsme získali nějaký německý certifikát, protože na všechno musí mít nějaké jakýsi certifikáty nebo technické listy, tak jsme dokázali něco získat, takže na slaměný máme i tu zkušenost, takže ano. To neznamená, že mu uhnila, že ji nepostavil potom. Ne, špatný skladování. Mluvíte většinou o cihle, co dřevostavby. Když se podíváte na videa na našem stánku, tak tam uvidíte celou řadu výrobců dřevostaveb, kteří s náma spolupracují, takže pro nás je úplně jedno, jaký typ konstrukce tam bude. My vám to spočítáme na tu konstrukci, kterou budete vlastně řešit s jakoukoliv firmou tady v Čechách na trhu. Nemáme s tím vůbec problém. Je důležitý, aby ta firma chtěla vlastně to postavit tak, jak my jim ty materiály tam navrhneme. Tak to vlastně měli taky. Tak provádíte studie již postavených domů. Nejsem si úplně jistý, jak je to myšleno. Bereme, dá se říct, jakoukoliv projektovou dokumentaci, která přijde, a vždycky s klientem to prostě probereme, co je potřeba a vyřešíme. Ono je to možná ve stavu k rekonstrukcím. My samozřejmě zásadní rekonstrukce, na to jsou vypisovány taky dotační tituly, takže jsem tam v naší lokalitě, to znamená, my jsme firma z Hradce Králové, tak z okolí jsme schopni si takovéhle projekty jako některý vybrat, ale není to úplně to, čím se živíme jako firma. Řešíme opravdu většinou novostavby rodinných domů nebo samostatně fotovoltaiky anebo bytový domy. Jinak my neřešíme v podstatě věci typu, že bychom projektovali a pletli se projektantům do projektování rodinných domů. To my neděláme, my se snažíme být servisní organizací pro projektanty a stavební firmy. Já, protože budeme končit, tak je důležitý, v jaký fázi vlastně byste nás měli kontaktovat. Takže všichni, kdo máte projekty, všichni, kdo máte studie, koukněte se na kontakty na nás, pošlete nám svoji studii, pošlete nám svůj projekt, my vás budeme kontaktovat a probereme všechno na tom vašem projektu. Já se s vámi loučím, kolega určitě taky. Já se taky loučím. Přejeme vám příjemný veletrh. Výherci Františku Krejčímu gratulujeme ještě jednou. Určitě rádi zodpovíme všechny dotazy. Budeme tady do neděle u nás na stánku, takže přijďte k nám na stánek, pojďte si popovídat, ale lepší je vždycky řešit všechno i s projektovou dokumentací, aby jsme se bavili k věci. Přeju pěknou výstavu a mějte se hezky, pěkný den.